Takže jo, já jsem dokončil tu cestu, udělal jsem to rychle a já se s váma teďka momentálně rozloučím, protože fakt půjdu do toho města a ještě abych se najedlo a všecko možný. Pokud chcete, najdete mě na Facebooku, na Twitteru, na Instagramu, sledovat mě můžete jak na YouTube, tak i vlastně na Twitchi. Kdybyste chtěli napsat ohledně donatu, tak donatnout, to je všechno na vás. Ničemu vás nenutím. A mějte se fanfárově. Čau, čau. Tak. Life. Byl jsem.